to mi neříkej, že něco věříš Restovi. Jako věřím skoro všechno, kromě toho, kámo, že mu padají pojistky. To je hodně sus. To by mu věřil jenom čurák, kámo, reálně. Já tady jsem 4 dny a ani jenom mi nevypadly pojistky, kámo, ten Rest. Si já s těma kurva, co tam má. Po 10. hodině, kámo, že mu padá pojistka. No tak zkouší to, viď. A tam má Dorotku, no mě to je jasný, že tam má nějakou holčinu. Rest má moc vysoké ego, ne? Rest má vysoké ego, jsi blázen.